A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jitka Asterová. Jitka Asterová, herečka, ale taky, dá se říct, slavná moderátorka, donedávna moje kolegyně z mateřské stanice, ale teďko čerstvě uvolněná nebo odešla, osvobozená, byly toho plný noviny, já jsem to se zájmem a s určitým dobrodružným pocitem pročítal. Čili ty jsi skončila na Frekvenci 1 a no, neděláš ještě, už ten zvláštní pořad, o kterém bych si pak rád promluvil. Tady. No až na něj získám kuráž. Dobře. No já ještě nemám podepsanou teda výpověď. Ano. Ale skončila jsem tam už. Skončila. K tomu pořadu, on se jmenoval jak přesně? Jmenoval se přesně Sexy život. Sexy život. Já se pamatuju, když začal, tak to byla malá revoluce v českých rádiích. Bylo to takový, měl to takový nádech skandálu, že se mluví o sexu vlastně v poledne, že jo? A... No tak ono je to jako divný, ne? Bo vám to přijde normální? Teda tebe se neptám teď, ale... Tak ty jsi to dělala 9 let, ne? Já jsem to dělala 8,5 let, no. Je prosím tě něco v sexu, o čem jste tam nemluvili? Pozor, co řekneš, jako... Já myslím, že jsou ještě takový témata. Jo. No. Ale... Jako jsem se tuhle doslechla od jednoho kamaráda, že si je takovej sex anonymní. Počkej, netahej mě do nějakých svých takovejlech zákoutí. Myslím, že by tě to mohlo zajímat. Nepočkej, já tě beru jako odbornici na ten obor, ale já jsem stydlivý člověk. Já taky, ale... Ty víš, co znamená stydlivý? Víš, co to znamená stydlivý? Já tak nevypadám, já se tak ani neumím tvářit. A mně jedno, jak vypadáš, ale já s ohledem na ten pořad jsem si uvědomil, jak jsem stydlivý, protože já bych to vůbec nedokázal dělat. Ne, on je to něco jiného to dělat takhle jako live před lidma, ale v tom rádiu, jak oni tam volaj, na mě nebylo vidět, tak jsem měla takový pocit svobody. No. To se dělá daleko líp, než kdyby se to dělalo třeba v televizi. To bych si asi na to netroufal. No a taky to dělali v televizi. Dělali to taky, no. A... Taky to jako jenom lítalo a já jsem se vždycky jenom mrknul a hned jsem odprášil. No ale dobře, tak ten pořad stál na tom, že se mluvilo otevřeně, že jo? Ono, když se mluví zavřeně, jak se nemluví. Čili se mluvilo otevřeně o sexu a ty lidi volali a sdělovali nějaké svoje problémy. Tak. A třeba nějaký takovej, ale opatrně, nějaký takovej problém. Jako kdybych tam zavolal s nějakým problémem, třeba co tam se často objevovalo. No třeba nevěra. Nevěra. Nebo sex na různých místech, kde se dá provozovat. To by mě zajímalo, jako, jaký na to máš názor. Jestli... Jaký mám názor na sex na různých místech? No, jestli... Já myslím, že sex nemusí být pořád na jednom místě. Že ne? Že... Jako celý život. Někdy by to mohla být i komplikace. Pojď, zejtra pojedeme zase do Brandeisa. Mohlo být divný, ne? No. O víkendu ne, my jsme v Brandeise, o víkendu ne. Ne, ale to volali lidi jako problém třeba? No, ne problém, ale jako spíš zážitky, ale co mě teda úplně dostalo, to bylo teďko nedávno, ještě než teda jsem byla odejita, tam se mluvilo o Swingers Party. O tom jsem si četl. Já jsem do 40... To je dobrodružná literatura. No. Ale nedočet. A já jsem si připravil znásilněný už v půlce textu. Já jsem si tak do 40 let myslela, že to je nějaká místnost, kde se hraje swing. Já taky, no. Sammy Davis se mi vybavil malinko. Než jsem zjistil, že oni jsou tam nějak sami se sebou všichni. Přesně tak. A fascinovala mě jedna paní, která mě zavolala, nechala si mít vyhrát CDčko, že byla na té Swingers Party, že řekla mámě, že jde do kina. Máma řekla, že jde na rodičovský sdružení syna. No a na té Swingers Party se k ní někdo přidal jakoby aktivně zezadu a ona se tak se zájmem podívala, kdože se chce přidat a ona to byla ta máma. Teda... Ano, tak ti děkuju. No. Čili jsme skočili rovnou do zvěřince. Ne. To je to nejhorší, jakoby úplně, co... To jsem rád, že jsme tím začali a teď už... Ale já spíš bych se chtěla zeptat na něco tebe. No, jestli, zeptej mi to, krátíme ten pořad. Jo, dobře. Ty jsi byl teďko nedávno po roce v jedné soutěži. Ano. A já tam mám objekt. krom tebe teda, že ty jsi zadaný mojí kamarádkou dobrou, tak mně se hrozně líbí pan Jaroslávik. No. Jestli si myslí, že bych třeba měla u něj, ty ho znáš, jestli bych se třeba, jako, jestli bych měla šanci u něj. Jitko, to je na dlouhý vyprávění. No tak... A tady bych s tím nerad diváky zdržoval. Pak si to řekneme a já tě pak nechám hodit domů, ale... Počkej, to... No na mě spousta lidí to ti říkalo, mě by to samotnou nenapadlo, ale spousta lidí mi říkalo, že jako bychom se k sobě hodili. Fakt? No, že ti to spousta lidí říkala, to je hezký. Jeden z těch důležitých je pan Slávek, co si myslí? No ten mě nezná ještě právě. A vy se stýkáte takhle? No rozhodně jako počestně jenom a nerad bych v tom sehrál jakoukoliv roli, protože to pak člověk je zodpovědný za tyhle ty osudové seznamovačky, ale vraťme se k tomu tvýmu pořadu. No. Ty jsi dělala 9 let, ale ze začátku se pamatuju, že byly ohromné problémy s Radou pro vysílání, že se řeklo tohle nebo neřeklo tohle. Povolilo to potom? No, trošku. Nejhorší bylo, když vlastně oni mě platili se pokuty za terminus technicus. Já jsem nesměla říkat penis. Penis si nesměla říkat? Ne. Místo toho to jsem měla nahrazovat slovem klobása. Jo, takhle. Čili to vypadalo jako... No a... Prostě svačíme v poledne. Místo penis klobása? A místo... Ale to se někdy jako může stát velký nedorozumění. A co váš manželeho klobása? Bych řekl, tak on klobásy nejí, že bych řekl, já nemyslím klobásu, já myslím tu klobásu pro rozhlasovou radu, pro televizní vysílání. Čili vy jste museli říkat místo penis, nebo ty si musela říkat? No v jednom vysílání opravdu jsem to musela takhle. A to prošlo, klobása byla... A místo vagíny hřiště. Místo vagíny hřiště? Čili to poslouchali děti nadšeně? Mami, ta paní má hřiště! Já chci taky. Jak je to, jak si v kontrastu případně s tebou samotnou? Jak si v rámci sexu a tvýho vztahu k sexu? To bych od tebe nečekala, teda takovouhle podpásovku. Podpásovku? No. Sex je vždycky podpásovka. Je strašně intimní, jako a... No ne, já se ptám, ten pořad... Jsi ovlivnil nějak? Ne, to jsem neříkal. Tak co... Musíš pozorně poslouchat. Jaký vztah ten pořad měl k tomu tvýmu postoji k sexu, jestli to bylo v nějaký kontrapozici, nebo naopak to bylo pro tebe oblast, která ti nedělá takový problém o tom mluvit a tak? No, to bylo poprvé, co jsem o tom takhle mluvila veřejně, ale jinak já se o sexu bavila docela hodně takhle s kamarádkama. Jo? No, mě taky moje někdejší nejlepší kamarádka Irena Pavlásková dohodila do frekvence 1. Jako vlastně hledali... díky tomu, že jsi věděla, že jako o tom umím mluvit, tak... A umím mluvit, co to znamená? Umět mluvit znamená nestydět se popsat tu celou situaci dopodrobna. Prosím tě, v sexu. No, tak v sexu. Můžeš udělat malý příklad? No to... Jako nějaký přijatelný. No tak, když prostě jdu na rande někam a pak to vyprávím té kamarádce, tak jí vyprávím prostě, co jsme dělali předtím. Když jste šli na rande? Když jsme šli na rande, co jsme dělali jakoby předtím, než jsme šli dělat ten sex. To jí vyprávím úplně dopodrobna. No a... Počkej, ty jdeš já jdu na rande. Jdeš na rande. Vím, že to bude asi mít tenhle ten průběh, že jak to potom skončí. Jak to víš? No, protože to rande třeba není úplně první už. Dobře, a když je úplně první, tak to nevíš? To nevím, to vůbec nevím, ani to neplánuju na poprvé. A doufáš v to? Podle toho, s kým bych šla na to rande. Jo, takhle. Chci se teď zase vnucovat s tím Jaroslávikem, ale kdybych třeba on mě pozval na rande, tak... Počkej, na to zapomeň. Teďko... Jako, myslíš, že to je úplně jako... Probíráme jenom takovou teorii, jako, a vlastně jde spíš o minulost, ne o budoucnost. To, jak bude s Jarem, to se uvidí na jaře, ale... Ty, když jdeš na to první rande, tak... Nemůžeš mít žádný konkrétní představy, ale říkáš si, kdyby třeba. To a pak jsi schopná, jak říkáš, to popsat, mluvit o tom. Ale to znamená nějak lidsky to popsat, že jo? No ale to nejde, já jsem to ani nepopisovala takhle do rádia, jak jsem to popisovala kamarádkám. No to nejde. Se stydím teďko tady říkat. No dobře, tak jsi specialistka na vlastně dialogy o sexu. No tak mě hlavně jako... Tak bych si s tebou tady rád popovídal o sexu. Dobře, teda. No tak ten samotný akt není až tak zase strašně zajímavý, že jo? To je pořád stejný víceméně. Jak to myslíš? Jak to říkám, no. Jako proč to není, nebo... No, jak vlastně... je to pořád stejný? No někdy je to jako... lepší. To je lepší jako v čem? No, že si vzájemně víc vyhovujete, víc se vám to líbí třeba. No. Ta rozkoš je delší třeba. Klobása je v pořádku. No a jindy? No a taky to nemusí být někdy no tak hezký. Když to není hezký, tak je to srandovní. Jo? No, tak jako... Neníž... Ještě tak... Ne, že ukazuješ na toho chlapa, vidíš, pak. Ne, to je jediný, co se teda jako při sexu dělat nesmí. Co? Se smát. Když říkáš, že je to srandovní. No, ano, ale... To znamená, ty ale... se tak jako tajně popňou. No, v tu chvíli to srandovní není. No. To je spíš jako špatný. Ano. Ale potom zpětně, když to právě vyprávím, tak no je to tak vlastně srandovní. No to jo, to jako... každá nehoda, v podstatě jaksi neúspěch je legrace s časem. Dobře, ale tam je vlastně zajímavý, jako když teda chceš, abych to popsala podrobně, pro mě je nejzajímavější, jakoby, jak se k tomu dospěje, ta cesta k tomu sexu. No, to by mě taky zajímalo. Ale ono je to po každý jiný. Prosím tě. Někdy to může být úplně hned třeba. Jako nazdar. Já jsem se zdržela, ale snad to nějak naženeme, nebo jak to je úplně hned? No úplně hned, tak to samozřejmě není moje zkušenost, ale to mi říkali posluchači. No úplně hned, že třeba někoho vidíte, líbí se vám a hned s ním odejdete. Začala vykat. Ne, někoho vidíte jako takhle. Počkej, nebo o skupinách teď. Mně se to jako plete potom. Mluv za sebe. Vidíš někoho, kdo se ti líbí. Kdo se mi líbí, tak mu to řeknu. A ty mu to řekneš? Ale ne já. Já jsem právě mluvila jakoby za to. Já nedělám tohleto. To mě říkali posluchači. Počkej, co ty jsi schopná vůbec chlapovi říct jako otevřeně? Co všechno? Třeba, že se ti líbí? No to s tím nemám problém. Opravdu ty řekneš, jste pěkný, jo? No, kdyby tady někde byl Jaroslávik, já mu to klidně půjdu říct. Ne, to klidně. Hele, už ho nebejt, on by taky z toho mohl dostat určitou fobii potom, že by se bál. Jo, no, tak znáš to, když ta žena příliš usiluje, tak to působí někdy kontraproduktivně. Ne, já vůbec nemám problém říct někomu něco pozitivního, a když je ten člověk hezký. No ne, a ty jdeš a řekneš, že se mi líbíte? Takhle ne. A jak? Vy se mi líbíte. No takhle. Na co jsi tam měla nejtěžší téma? Takový z hlediska popisu verbálního, nemyslím obsahově, jako tady ty skupiny a tohle, ale jako o čem se těžko mluví a přesto jste to v rádiu zvládli. No třeba... Myslíš si, že si vzpomínáš? Bod G byl těžký. Jo. Ten byl hodně těžký pro mě, bod G. A v čem byl těžký? No, to je vůbec těžký a takhle to popsat jako... Prosím tě, co je bod G? No právě. No. No to je takový to citlivý, úplně nejcitlivější místo. Ono je to taky z části pověst, ne? To není pověst. Ne? Ne. No se ptám. A já, když jsem právě uváděla tohleto téma, tak, protože jsem se styděla vůbec o tom mluvit, tak jsem řekla, že vlastně bod G, teda jsem strašně dlouho hledala, když jsem nemohla najít svoje auto na parkovišti. Nakonec jsem ho měla na G-čku. A lidem to stačilo jako otevření a povídali si toho tématu a povídali si dál. A oni si povídali, no ale ty jsi to moderovala, ne? No ano, no. Já jsem vlastně reagovala na to, co oni třeba říkají. No a to bylo těžké. Paní třeba říkala, já vůbec nemůžu nikde najít bod G. Nikdy jsem ho v životě nenašla. Jako svůj bod G? Svůj bod G. No tak... A co jsi na to řekla? Že jsem ho taky dlouho nemohla najít. Čili já bych ho mohl mít za 49 500? Bez daně, no. Bez daně! Pane Krauzi, já bych nejmenoval, Jestli bychom mohli... Že budeme říkat jenom prezident? V zájmu státní bezpečnosti. Po 9 letech vlastně úspěšného pořadu to skončilo. No a tak on se ti někdo ozve, nějaký rádio, ale co si o to myslíš, tak je to škoda, ne? Nebo... Já si osobně myslím, že ten čas, jakože by ten pořad měl vyhořet, ani nenastal. Hlavně mi každý čtvrt roku jsou vždycky čísla poslechovosti a mě vůbec nepadala ta čísla. A když jakoby padají opakovaně, tak pak, až se to teprve řeší, tak tam přišli právě s takovou inovací, že by to chtěli jakoby nějak zlepšit. Já jsem pro každou inovaci, protože přece jenom 9 let je 9 let, tak mě navrhli, že to bude něco jako Sex ve městě, že nás tam bude víc. Ano. A já jsem si říkala, tak jo, ale když prostě prvního, koho oslovili, byla Hana Mašlíková, tak jsem si tak řekla, jestli Hana Mašlíková teda bude před mikrofonem, tak já půjdu přehlídku spodního prádla pro Victoria's Secret třeba. Že by to asi takhle jako bylo adekvátní. Že byste si to jako prohodili. No pak tam chodili další a další, pak jsem to zkusila a připadalo mi to jako takový strašný slepičinec a říkala jsem si, tak já si tady něco buduju, ačkoliv nedokážu mluvit o sexu s tebou. No to, tak něco... to je v televizi. No právě. Cihličku po cihličce, jakoby takový barák si postavím a teď pronajmu první patro Mašlíkový, druhý já nevím komu, takže proto vlastně z tohoto důvodu jsme se nedohodli. Já jsem tam navrhovala, že bych ráda třeba to dělala nějakým mužem nebo tak, nebo s někým, na koho slyším hlavně, co si myslím, že je důležitý, ale nebyla jsem vyslyšena. Takže vlastně myslím si, že ten pořad klidně mohl fungovat dál. To ono asi bude, já myslím. Ale tady není moc lidí, kteří ho můžou dělat. Ty jsi ten jeden z mála, teď jde o to, jestli to bude na jiném rádiu. To tak bývá v Česku. Jo, jo. To tak bývá. Jitka Asterová.